Druhý květnový a zároveň prodloužený víkend na Mladoboleslavsku proběhl ve znamení minikárového sportu. Na tratích nedaleko Mladé Boleslavy se konalo druhé a třetí kolo poháru České republiky. Nedělní závod se jel na prestižní trati v Dolním Cetně. Na trati, která je dlouhá 600 metrů, máme nachystaný tři slalomové úseky, na kterých jsou bojky, červená a zelená, které musí jezdci správně projet. A trať je zajímavá i tím, že vlastně tam jsou přirozené zatáčky, takže máme tam dvě vracečky a jednu takovou pěknou pravotočivou zatáčku, takže i tímto pro ty jezdce je zajímavý. Trať je poměrně rychlá, ty slalomové úseky jsou takový hodně svižný, takže si myslíme, že to bude dneska hodně zábavný. Závodníci jsou z celé republiky, od jižních Čech až po severní Moravu. Máme tady dneska 87 závodníků, což je na pohárový závod velice pěkné. V pondělí se celé závodní pole přesunulo na méně ježděnou trať u Sudoměře. Závodům v obou dnech přálo květnové počasí. Měli jsme z toho velký strach, protože během týdne se nám to několikrát změnilo předpověď. Zatím to vypadá velmi pěkně, doufám, že nám zaprší až po závodě. Pohár České republiky pokračuje čtvrtým a pátým kolem hned o dalším víkendu. Oba závody se jedou v Polici nad Metují. Bohumil Horáček, první Boleslavská.